Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Já jsem teďka koukal na tu jednu zásadní věc, kterou řešíme, a to jsou populace, respektive roboti. Populace robotů, který se snažíme tady roznést po celé galaxii na ty neobyvatelné planety. A my jsme se o tom bavili s několika lidma v komentářích, že jo, ohledně toho, že vlastně můj problém aktuálně je, že já jakožto, když chci třeba postavit, ty nemáš práci? Tak si máš práci, říčkej, tak pauza, myšlenkový pochod musíme teďka nechat na pokoji. Stronghold postavíme asi, co? Počkej, co jsem tady chtěl stavit? Stronghold, tohle a... Betarian tady nemáme. Tak jo. Takže tohle. A tady asi postavíme tohle. Tak. Jo. Takže populace. Jo. Já teďka nemůžu v podstatě... Nebo ta hra mi to neumožní, že když kliknu sem, řekněme, že tady mám robotickou populaci. Jo? Mám tady nějakou populaci robotů, kliknu sem, chci udělat colony ship a nenabídne mi to, z jaký té populace chci mít tu colony ship. Jo? Jestli lidi nebo roboty. Jsou to vždycky lidi. OK. Postavím to, letím na nějakou planetu, kolonizuji. Mimochodem, kdybych měl možnost postavit colony ship, která má robotickou populaci, tak můžu kolonizovat i planety, jako je Mars, nebo jako je Barnard Star, nebo Bajol. Jo, protože oni mají 15% a aby to s tím člověkem mohl, nebo i nula. Jo, abych to s tím člověkem mohl kolonizovat, potřebuje ta planeta mít aspoň 20%, takže tyhle planety teda tím pádem pro mě hold nejsou určený, což je blbý, protože tahle má 23 políček, to je fajn a je hnedka vedle. A má 11 energy kreditů, hej, to bych docela potřeboval, a 9 minerálů, super. No, ale to je jedna věc a dobře, ale můžu teda kolonizovat i další planety, OK, jenže já je to kolonizuju, tak mně se tam bude furt tvořit tahle ta populace lidská jedna. Vždycky. Z nějakého důvodu. No. Takže to je zajímavé. To nevíme. Hele, já tady mám Betarian. Olala. To nevím, jak to teda udělá. Aha, zrovna tady, kde mi to dělá mínus. Protože máme, oni těžejí. Oni mají mínus to, že jo. View species. Oni mají mínus energy 40. Dobře. Jo. Takže my jsme se o tom bavili v komentářích, že se to nastavuje přes práva, jo, přes práva té populace, což by mělo být tady. Tady konkrétně, protože human lidi mají to tady. Nastavit práva. Jo. Může populace, kontrola populace, kolonizace, jo. Migrace. Všechno to tady můžu nastavit. Přepnu na roboty a není to tady. Sakra. Mám tady nějaký templatey, ale na to potřebuju nějakou jakože technologii. Machine template potřebuju. Takže nevím, jestli potom, až to budu mít, se to tady objeví. Je to divný, protože tady potřebuju gene tailoring na tohle otevření, ale tady už je setrites, tady není setrites. Nevím. Zase na druhou stranu jsem si říkal, že kdyby oni dostali nějaký větší práva a náhodou tak nějak si uvědomili svou vlastní existenci, tak by chtěli samostatnost a byla by to hnusná válka proti robotům a měli bychom z toho Terminátora, takže buďme rádi asi, že je to tak, jak to je a že to nebude jinak. To by bylo asi horší. Takže... Tebe hezky aktualizujeme. Pustíme to, protože potřebujeme, aby se to krapet posunulo zase. Tak, my máme flotilku. Kde máme flotilku?
Zde máme flotilku. Zde máme flotilku druhou. Co je tohle? Jo, 3 military shipy na orbitu. Jo, ale já potřebuji na orbit s tím. Oni jeli sem. Jeďte sem, research project. 150 society. Dobře. What? Happiness 35. Proč jsou unhappy? Tohle nesnáším na tým. Proč jsou unhappy? Jak za chvilku bude tohle z toho? A bude to blbé. Inefficient planet management, minus 10%, to je paráda. Nešťastná nebo nespokojená populace produkuje je méně produktivní a způsobuje nepokoje. To jste mi toho řekli. Faction happiness, to je úžasný, takže... Jo, takže oni jsou faction, OK. Takže ta frakce je jejich, počkej, to jsou Vanguard of the Chosen, takže všichni z té frakce Vanguard of the Chosen. Jasně, Vanguard of the Chosen, Vanguard of the Chosen, Vanguard of the Chosen, OK, už tady vidím ten vzorec. Takže všichni z téhle frakce jsou nespokojení. Asi jim spadly hračky do kanálu. Agresivní diplomacie. To byla možná ta moje chybná, omylem poslaná nabídka za jeden minerál, kterou jsme urazili mimozemskou rasu. Tak to bude blbý. Tohle to... Adopting an introduction for Supermacy will please do. OK, takže my musíme adoptovat asi Supermacy. To je hodně potěší. A tohle to ne, já tohle furt, mě to přijde jaký protiřečící se, jo? Oni mají. A nebo ne, ne, není to protiřečí. Je to divně napsaný prostě tohle to. Jo, vy tady máte. Třeba, nebo tady taký konkrétnější. Adoptováním jakékoliv tradice, zdůrazňující to supremacy nad vládu, potěšíte tu frakci Vanguard of the Chosen. Pod čarou, že spokojenost téhle frakce je minus 5%. Spokojenost téhle frakce je minus procent kvůli tomu, že to neděláme, anebo kvůli tomu, že to uděláme. A jestli to je teda kvůli tomu, že to neděláme, tak znamená to, že až to uděláme, adoptujeme Supermacy, bude to plus 5%? To je takový jako destroying the space dwelling will please the... OK, hele, jdeme na Leviatany. Installing ourselves as the overlord of one of the... My je můžeme managenout, ale to stojí influence, což je... Wow, 500 influence. To je ale ten na embrace a já jako nechci moc embraceovat. Počkej, tady máme nějaký AI allowed, FX faction, OK, takže když je to v zeleným... Jo, takže to znamená jako, že tohle co tady je, tak to dělá těch... To, že jsem umožnil vývoj a studii robotiky a umělé inteligence, tak dělá plus 5%. To, že neumožňuju Discovery Traditions, tak mi dělá minus 5%. OK. Dobře, už to chápeme. Ale je to takový... Suppress faction. Můžeme supresovat. A pak tam vznikne spoura, bude tady občanská válka. To víš, že jo. My je potěšíme. Zkusíme je potěšit. Ono je tak vyrovnaný docela ty populace, který to podporují, tyhle frakce. Tahle mechanika té hry se mi na jednu stranu strašně líbí a na jednu stranu mi strašně vadí. Protože to zpomaluje děsně tu hru, mi přijde. Nebo zpomaluje.
Jaký? Co tady potřebuju? Requires a colonized planet or a trader enclave in the system. Okay. Pirates sighted! Pirates! Okay. Kde jsou pirati? Tady mají zase základnu. Zase tam mají základnu. Já musím asi možná obsazovat všechny ty systémy, kde oni mají základnu. Ještěže jsme si tady nechali naši velkou flotilu. Tak, my musíme teďka vyřešit teda co? My musíme postavit nějaký leviatany, jo. Musíme zabít. OK. Tohle byly leviatani, to jsou améby. Hledá se leviatan, který ho můžeme killnout. Leviatané, kde si? Tady nejsou. Co to bylo? To byl ten. Tady byly nějaký. Void Cloud, améba. Void Cloud. A nejsou oni jako leviatani, ty améby? Hele, zabijeme je, to je jedno, stejně získáme zkušenosti, tak co? Aspoň bude sranda. To znamená, ale na Sun Station musíme, shipyard, jo, nemůžeme, nemáme to. Jo, mimochodem, ještě jsem chtěl, teda zase než budeme pokračovat, ono jsme víc zapauzovaný než odpauzovaný, ale ono to tak jako, protože ono to úplně nejde jako nechat odpauzovaný. Že ten čas je docela důležitý v rámci toho, co, jak, v jakém pořadí a kdy uděláte, jak rychle to děláte a ten počítač to může jako dělat. Hele! Hele! Ona zmizela, ta populace. Super. To je paráda. To je luxus, to se mi líbí. Dobře. Sektory. Vytvoříme tohle ne. Kdy já jsem naposledy dělal sektor? Naposledy jsme dělali sektor, když jsem hrál úplně první naší sérii, že jo? Jak se bude ta planeta? Uqualon. To bude zatím asi první sektor a pak budeme přidružovat. A nebo tam dáme tyhle sty. Bio. Simtaska. Uděláme takhle jako hraniční, jo? Uděláme to takhle. Ať mají taky nějaký, ať ten sektor nějakým způsobem vzkvétá, ať mají, protože on se jakoby od nás oddělí ekonomicky, jo? Že my už ho nebudeme úplně spravovat z těch našich zdrojů, co máme tady. Taky vidíte, když si všimnete, teďka máme plus 45, ale když zruším tenhle ten systém, plus 48. Plus 52, jo? Že nám to v podstatě jakoby ubírá příjmy a přidává je tomu sektoru. Ten sektor bude nezávislý, v podstatě jako autonomní v rámci ekonomiky. Tak, tohle to asi můžeme nechat takhle bejt. Děláme sektor hotov, že jo? Jo, tak. A bylo by dobrý asi zvolit nějakýho lídra, guvernéra. Bude spravovat člověk, byl asi, aby to spravoval robot. Jo, tak tohle je robotům úplně na prd. Tohle nám taky asi úplně na prd, ale co se dá dělat, takže to uděláme takhle, jasně. Holka, abych to tam spravovat. Jo, spaceport, ať klidně vybuchne spaceport. Ne. Ach je, tak jo. Oni to nezměnili, koukám. Jo, oni to nezměnili a to je prostě největší drain sektor 100. OK, je to tady, ale samozřejmě to museli udělat za influence, ty bláho, to mě štve. Influence tady utrácíte strašně moc v tomhle tom patchi a v tomhle tom DLCčku, hrozný. Můj hlavní problém vždycky se sektorama byl ten, že vy můžete posílat prachy. A můžete, jediný co můžete, tak tady mají oni příjmy, jo, plus 10 minerálů, plus 2 physics, 5 society a 2 engineering. A já jediný co můžu ovlivnit, tak je vlastně to, kolik oni mi budou posílat minerálů. Takže
jakoby plus a minus, jo? Řekněme, oni mají plus 10 teďka pro sebe, a teďka mají plus 15. Ne, to je pro mě, že jo? Sektor is currently giving us 70%, jo. Sektor nám v současné době dává 75% svý měsíční produkce minerálu, takže plus 15 nám dává. Takhle si nechávají všechno. Jo, tohle je vlastně to, co dávají oni mě. Tak, jo. To je jediné, co můžeme nastavovat. A mě vždycky štvalo, protože tady byl seznam, pak oni měli třeba 1500 minerálů, měli 1000 nebo 2000 energy kreditů. A teď já tam v tom svém sektoru, který jsem mohl ovládat, já prostě jenom 100 minerálů a 200 kreditů a prostě potřeboval jsem víc, útočili na mě a všechno. A já neměl, nebo ta hra prostě neumožňovala, jak vyčerpat ty finance nebo ty suroviny z toho sektoru, nebo z těch sektorů, protože má tady pak víc, že jo. To přidali. Ale je to jenom poměrná nějaká částka, je to 75%, nemůžete to změnit ani. A stojí to 100 influence. Základní cena, takže evidentně něčím to jde ovlivnit, ale nevím čím. Dobře, tak to jsme se podívali na sektory. Vy samozřejmě furt jako odpauzuj to, ale to jsou věci, které si musíme podívat. Věřte tomu, že na tohle se dívají asi i lidi, kteří ne úplně třeba jsou zběhlí ve Stellaris. A někteří lidi to i hrajou, třeba jako já, že? Který nejsou úplně zběhlí ve Stellaris. A tak se jako tak nějak učíme tohle. Není to jenom přehlídka laserů, jako tady, taková rave party. Máme ty fialový UV lasery, to je super. Rakety. No, rakety nějak jako střely vedle, ale dobře. Zatím v pohodě. Máme tak dobrou flotilu, že to je schopna všechno vydržet jenom štíty, jo? O, já mne... Tady nám poškodil lehce armor, ale štíty to obstály úplně na férovku. Škoda, že nemůžu kliknout na tohle, aby utočil rovnou na to. Hele, nevznikly tady ještě nějaký piráti někde? Ne, dobře. Tak, my... Oh! Počkej. With the beats removed, we could access the world. Nějaký safe nebo nějaký kryt je naplněn zničeným vybavením a rozloženými těly nebo mrtvolami. Jedinou zajímavou věcí je kontejner, který možná má něco důležitýho. Tak, my ho můžeme poslat na náš domovský svět pro výzkum. Tak tohle, tyme, jestli tohle není past, tak nevím co. To jako asi nebudu dělat, hele. Ono nám to vytvoří další speciální projekt, jakože to otevřeme. Na náš domovský svět, jo, oni to nemůžou vzít na nějakou kolonii, nebo nemůžou to ve vesmíru vyzkoumat, oni to musí vzít na náš domovský svět, na Zemi, prostě. Jo, otevřem to, virus, vymítit půlku populace, ne, hele, jenom prostudujeme ten kryt a vyvarujeme se nějakým rizikům, 125 influence je paráda, takže to vezmeme, to je super. Já jsem přemýšlel ještě nad tímhle s tím. My tady máme různý edikty, jakože nějaký vyhlášky, které můžeme aktivovat na nějaký určitý počet let. Spíš měsíců, let. A máme tady diplomatický granty. Tohle to diplomatic offensive in a concerted effort to improve image of our empire. Hele, zkusíme tohle. Uvidíme, jestli to nějakým způsobem bude mít vliv na ty frakce. Protože budeme něco dělat s tímhle, s tou diplomací. S tebou, kamarádíci, my uděláme tohle a já potřebuji hlavně physics aplikovat už konečně. Auxiliary fire control, survey speed, automatic exploration. Hele, už to vyzkoumáme, už mě to tam vadí trošku. Tak,
Sun Station, můžeme postavit nějaký destroyer, nemůžeme, potřebujeme ještě nějaký minerály, dobře. Jo, mě by ale teďka zajímalo teda, jakým způsobem... Dá se tady nějak doklikat na tu planetu? Nedá, co? Musíme kliknout. Musíme kliknout takhle. No teď je ale otázka. A to je docela zásadní otázka. Bude ta umělá inteligence tam stavět ty roboty? V rámci toho sektoru. Protože já jsem to přenechal jako počítače, to vládá, jo, tuhle planetu. A můj plán je samozřejmě stavit jenom roboty. Co když to není plán našeho milého guvernéra novýho. Jak je 1,8? Pal. Prásk. Bum. Chcíp. O, tady ty destroyery. Lasery obrovský. Tak, to jsme zase zničili. Hele, hoši, asi jako nemusíte nikam... Běžte se vrátit zpátky sem na svět. Tak a... Dobře, no to uvidíme, co oni tam budou teda vyvádět, ty. Julio Mendez, skill 3, super. Co to je? Sektor missing resources. OK, sektor nemá... Bude to stačit? Když si nechají 25? Jak to, že má jenom dvě populace? Ten přístup k té planetě je docela otřesný teda. No mají jako dvě populace, ona ta třetí se staví vlastně. Hele, postavil tady minerál, dobře, to je paráda. Ale nestaví... Happiness minus 5, no to potřebuju, fakt to potřebuju teďka. Magnetic disruption. Silné magnetické pole okolo Uqualon Prime. Počkejte, jenom okolo Uqualonu, tak to mi úplně, ale u, víte kde? U kaďáku. Protože roboti jaksi happiness nemají. Tak nazdar. Hehe. Můžu já tady zasáhnout a postavit populaci? Můžu já zasáhnout, dobře. Tak zasáhneme a postavíme populaci. No počkej, já stavím populaci, jak nemůžu. Nebo můžu víc populací? Nemůžu víc populací najednou, asi. Ale můžu zasáhnout, to je dobrý, tak já to v podstatě můžu... já to v podstatě můžu kontrolovat, já jsem takový magor do tohohle, takže já to budu kontrolovat stejně jako tak, jako tak. A ovládat a stavit tam věci. Ale zároveň vlastně... to můžu nechat bejt a ono se to bude samo vyvíjet nějakým způsobem, že jo. To je dobrý vědět, hele, tak to budeme dělat. Jo, ale já potřebuju tady postavit ty, víte co, nevíte, já jo, ale tohle, potřebuji energy kredity, máme málo energy kreditů. Musíme, co je zase tohle? For several months now we have scattered small numbers of alien mercenaries and privateers operating on the frontiers of, ježíš, zase nějací vetřelčí ty žoldáci a piráti, nebo co to je, a Howling Vortex, kde to je? Proč mi to na mě přesune? To je chyba, to tady má být, kliknu na to a přesune mě to tam. Sakra. Mimochodem ještě než začneme, postav destroyer, připravíme se. Kde to je? Howling Vortex. Je tady nějaký vyhledávání? Tady. Search. Howling Vortex. Aha! Doktor je chytrý. Jo. To je ono! To je ta novinka! To je jedna z novinek DLCčka. DLCčka nebo peče? Teď nevím. Jedno z toho. To je jedno. Je to novinka. A tahle novinka, pokud jste někdy hráli něco jakože Warhammer. Teda Warhammer. Co to kecám? No, taky Warhammer. Ale něco jako Total War. Tak v Total War hrách jsou frakce, které jsou takzvané hordy. Jo, něco jako Mongolové a myslím, že Hunové a ve Warhammeru to jsou, je to chaos a bestie.
No a to jsou frakce jako kočovníků v podstatě takových. No a to je něco podobného, co se děje tady. Takže to jsou takový vesmírní mongolové tohle. Což je super, co to je? To je mozek nebo? Co to vypouští? Hej, dva max. Tak to je super komunikace. To radši ani nebudu číst, protože bych to nepochopil, to je taková komunikace. No, snad s tím nebudeme muset bojovat, jsou daleko od nás, tak to je v pohodě. Naše flotila, my potřebujeme kolik na améby? 978, my potřebujeme, hele, my můžeme. Dá se, jako? Research concluded. Transfer ships to a new fleet. OK. Select which ships to move to a new fleet. Transfer all. Nechci all. Necháme tam destroyery. Necháme tam... Hele, hlavně tyhle ty... Shamshir, jednu raketovou a ještě jeden Shamshir tam dáme. Tak. Julio Mendez dáme do prkínka. Tak, upgradeneme tě. Jo, ještě nejste to. Okay, dobře, vy tam ještě nejste, jste jaký pomalý. Je různý, no, spíš já to mám zase furt zapauzovaný. Ale to je horší, že ono je furt co dělat, jako, i když je to zapauzovaný. Jo, research complete. No vidíte to, zase musím vybírat research. Prostě se nedá. Se nedá, jako. Fakt ne. Defense Army Damage. Naval Capacity 30. Fleet Command Unit. Hele, asi dáme Fleet Command Unit, protože to bude chtít zvednout, mám ke pocit, to je 30, ne? Tak aby jsme neměli víc flotil, tak to chci jako jednu obrovskou flotilu. Tak, tady můžeme něco postavit, jo? Tady je furt ta nešťastná populace. Hele, nebuďte nešťastní a běžte něco zkoumat, vydátoři. A kde se nám dělá nová populace? Zde, tak tady postavíme, Paradise Dome máme, takže no nic nepostavíme, nemáme prachy. No, nemáme prachy, protože populace je nešťastná. To znamená, my musíme tu flotilu teďka poslat semlec, tohle. Ježíš, ono jim to trvá. Co to je? Jo, oni jeli sem. Jo, upgradeovat se. Dobře. Ne, vy zůstaňte tady, já nevím, kam se furt hejbete, hoši. Vy zůstaňte... Jo, upgradeujte se. Tak. Upgradeujte se. A... Upgradeujte se. Paráda. Spousta věcí se děje. Tak, helejte se. Tohle sem. Tohle tady zůstane. Dobře. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Chtěl by to zabrat nějaký sektor, nějaký systém s vysokým množstvím energy kreditů. To je tohle. No tohle, tady máme energy credit, sakryš. Můžeme stavět. Ta construction ship je ale nečinná. Kde je construction ship? Tady je construction ship. Kde máme? Tady. Dva? Tam byl ještě jeden, ne? Jo, tady tohle zase. Takže, aha. My stále nemáme minerály. To bude pomalu teďka. Musíme uspokojit tuhle vanguardy. Agresiv. Tak zkusíme diplomaci, ale ono evidentně je to... Kde to je tady kontakt? Ne, kontakt. Wow, to je už prostě těžká diplomacie, že jo, někde. Můžeme diplomaci s nějakýma těma chudákama tady nevyvinutejma, že bychom jako na ně udělali bububu,
jak nějaký, že bychom je šikanovali a tím bychom se zalíbili. Kdo tady je? Primitivové, dobře, to je hezký. Zimtauri. Se tak jmenujou Zimtauri? Rotak. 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 Jo. Ne. Tyhle ty nevyvinutý nemůžeme komunikovat, dobře. Jsou tyhle joudové. Artisan Enclave. Wow, to vůbec nevím, co je tohle z toho, to je nějaká zase novinka asi. S funky joudama bychom si měli udržovat nějaký dobrý. No, to nám sníží influence, ale do prkínka. To není moc agresivní vyjednávání nikomu zaručit nezávislost, co? No, to víš, že jo. No, já zase jako nechci s nikým agresivně vyjednávat. To jsem viděl, jak se agresivně vyjednává, to bylo v pátém elementu, agresivně vyjednával a 12 mimozemšťanům skončilo mrtvejch, že jo. Co kdybychom tyhle ty naštvali, ty jsou daleko, ty nám neublížejí. Tak jo. To jsou tihle. Jsou ekvivalent, mají jenom 4 planety, ty bláho, 50 populací, my máme kolik, 44, to je na stejno. Hele, zkusíme, anebo to zkusíme takhle, zkusíme udělat agresivní trade deal. Hele, dejte nám. Ne. My vám dáme jídlo. My vám dáme 100 jídla. A vy nám dáte 100 minerálů. To ani nejde. To ani nejde akceptovat, hele. To je tak blbá nabídka, že oni tady neakceptujou. Tak vám dáme 100 energy kreditů. Prostě to nejde ani to. Protože to je 1000, tak to ani nejde, jo. Oni prostě nechtějí. To je krásná. A oni nechtějí vůbec. Oni nechtějí vůbec, ale. Dobře, tak jinak. Research agreement. Oni nechtějí. Communications. Oni nechtějí. Běžte do. Víte kam. Co je tohle z toho? Jazgavas, ale dokončíme tady tyhle z ty diplomacie a vrhneme se na konec dílu, asi evidentně. Trade deal, tak. Já chci agresivní trade deal. Hele, tady máte 100 jídla, ptáci a rabáci. A dejte mi 100 minerálů. Ne, to je málo agresivní. Dejte mi 1000. A tady to jde, vodí, tam to nešlo, jak to, že to nešlo? Dejte mi 500 minerálů. Tak, to je agresivní vyjednávání, ale. Uvidíme. Stále jim chybí, no, tak zkusíme úplně do mínusu jít. Nebo spíš, aby nám nic nedávali, ale ono to asi jedno. Oni nám nedávají tak jako tak, protože jsou prostě v mínusu. Tak budeme muset přibrat nějaký sek. Tohle to ještě musíme. Tak jo, no, tak to jdeme to, jdeme tam postavit Starbase Outpost, ať to teda doděláme tohle z toho. Ty seš na světu, máme? Máme zase 50, tak nic. Jasně. To bylo málo agresivní, jo, no tak zkusíme ještě něco agresivnějšího.
to asi nebude agresivní teda, ale spíš takový jako dejte nám communications, my vám dáme taky communications, to nechtěj. No moc si o vás nemyslím, no. Ale ty frakce mi můžou... Vy pokud tě potěšíme dostatečně, tak od nich můžeme získávat influence od těch frakcí. To je hezký, ale... My máme taky protichůdný frakce celkem docela. Nevím, to budeme muset vyřešit. Klidně pište do komentářů svý návrhy, jak to vyřešit. Vidíme to tady, co potřebujeme dělat. Napište mi, co je považováno za agresivní diplomacie, protože to fakt jako nemám tu allow for unrestricted warfare. Jo, neomezený válčení, no tak to je hezký. Takže agresivní diplomacie je v podstatě válka, jo, asi. Takže to je to hlavní, co oni chtějí, jo. My je potlačíme, hele. Takže to jim dá ještě minus 20 happiness, takže budou na minus 5 nebo co? Do měsíční minus 2 influence, to nemůžu, to nejde. Hele, pište návrhy, co s nima, protože to je docela začíná být asi problém. Takže to bych chtěl slyšet. A jinak asi nevím, hele. Pište. Dneska jsme toho ve výsledku asi moc nic neudělali, ale spíš jsme se prokousali některýma věcma, kterýma jsem se chtěl už prokousat v minulých dílech a teďka na to přišla řada tak nějak najednou. Takže uvidíme. Ještě mě zajímá ty leviatani, jestli teda jako ameby jsou taky jako leviatani, nebo to je fakt speciálně jenom leviatan. Asi to je speciálně leviatan, ameba není brané jako leviatan, že jo. Nevím, uvidíme, vytřískáme to tady a bude. Třeba to budou brát jako válečnictví, tak jo. Dobře, helejte se, to je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellarisa z našeho Let's Play z DLC Apokalypse, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak, čau.